Postava z Toy Story spadla do vody. Vzal jsem svůj pořádný magnet a zkusil lovit magnetem, abych zjistil, jestli je to pravda. Ale nejdřív se podívejme na videa, která jsem viděl online. Tady opravdu stojí Buzz rakeťák vedle auta a nevím, jestli je to skutečné nebo ne. Protože na dalším videu běží do města a pak si sedá do svého auta. Je opravdu rychlý a neobvyklý. Auto z Toy Story. To auto je opravdu rychlé. A pak byl spatřen někde poblíž uvnitř toho lesa. Jel po silnici. Ale teď se podívejme, co se stalo dál. Tohle super rychlé auto z Toy Story s Buzzem rakeťákem spadlo přímo do vody. Nevím, jestli jsou tyto TikToky pravé, ale myslím, že jsem něco zachytil na magnet. Vidíme bubliny vycházející z vody. A podívejme se, co jsme odtud dostali. Ano, něco vidím. Proč? Ze vody vychází něco bílého. Páni, lidi. Tohle je opravdu speciální batoh Buzze rakeťáka. Funguje, protože musí mít křídla. Oblékl jsem si ho. Pojďme to vyzkoušet. Páni lidi, to je neuvěřitelné. Skutečná křídla Buzze rakeťáka. Můžu létat jako v příběhu hraček. Jo, jasně. Moje hlava. Pořád nevím, jestli je to pravda nebo falešné, protože ta křídla nelétají. Možná je Buzz rakeťák pod vodou. Musíme pokračovat v lovení magnetem. Možná je tam někde a potřebuje naši pomoc. Takže pokud je Buzz rakeťák tam pod vodou, musíme si pospíšit. Mám něco hodně těžkého. To vypadá, jako by celé auto vyjelo z vody. Ano, auto z Toy Story už se ukazuje. Vidím ho. Páni, je fialové. Páni. Pane bože lidi, to je kapota auta. A má to úplně stejný design jako Buzz rakeťák z Toy Story. A pamatujete si to auto, které jsme viděli na začátku videa? Přesně stejná kapota auta. Zdá se, že je to pravda. Takže Buzz rakeťák jel z toho směru vysokou rychlostí tímto směrem a spadl přímo do vody. Musíme pokračovat v lovení magnetem, abychom mu pomohli. Může být mrtvý. Rychle, chlapi. Ale pořád mám pochybnosti, jestli je to skutečné. Musíme být rychlí. Teď cítím něco na magnetu. Další nález spojený s Toy Story. Už to jde, chlapi. Vidím něco bílého. To je ruka. Je to ruka Buzze rakeťáka a žádá o pomoc. A já mu pomůžu. Počkej, cože? To není celý Buzz rakeťák, to je jenom jeho ruka. Takže můžeme předpokládat, že ruka Buzze rakeťáka byla vypnuta po autonehodě. Ale tady vidíme laser. Funguje ještě? Wow, to je tak příjemný, sedí to perfektně. A pasuje to na můj batoh, že jo? Jsem jako opravdový Buzz rakeťák. Wow, rakeťák, wow. Pane jo, tohle je skutečné. Není to falešné. Právě jsem zlomil strom, takže tahle věc je docela nebezpečná. Ale jak je to možné? Pořád to nechápu. Ale všechno můžete vidět na vlastní oči. To je šílené. Našli jsme tolik věcí spojených s příběhem hraček a přímo s rakeťákem. Našli jsme skener rakeťáka, takže pod vodou může být i celý rakeťák. Pospěšme si a házejme magnet, ať najdeme další stopy. Co se tam stalo? Je rakeťák v nebezpečí? Podívejme se, co najdeme dál. Vynoří se něco zeleného. Pane jo, chlapi, to je Lilliput. To je opravdu děsivá a velmi zlá postava. Je velmi nebezpečná. Takže možná je tahle Lilliput vina za tu autonehodu. Možná je nějak spojena s auty Buzze rakeťák a převzala nad nimi kontrolu. Funguje to. Lilliput se připojuje k systémům Buzze rakeťáka. Co to může znamenat? Pokračujme v sledování historie. Cože? Nabourán? Cože? Co to znamená? Buzz Lightyear byl nabourán, takže někdo převzal kontrolu nad Buzz Lightyearem? Pane jo, to je hodně děsivé a hodně nebezpečné. Co se stalo dál? Pane jo! Takže mise splněna. Ano, tahle Lilliput to všechno udělala. Převzala kontrolu nad autem Buzz Lightyeara. To je zlé, Pat. Musíme spěchat, abychom zachránili Buzz Lightyeara. Pokračuj v házení magnetu. Buzz Lightyeare, počkej na nás. Zachráníme tě magnetem. Dobře, možná dokážeme chytit celé auto, ale to auto je hodně těžké. Takže, ale určitě jsme něco chytili a vidím, že z vody vychází něco žlutého a je na tom napsáno Toy Story, chlapi. To je neuvěřitelné. Tak se podívejme, co je uvnitř. Možná tam jsou stopy související s nehodou auta Buzze rakeťáka. Mohu tedy předpokládat, že krabice s hračkami byla ve voze pod vodou. Podívejme se, co tam je.
Pane jo, je tady tolik hraček. Pane jo, tohle je tak děsivé. Je to tak zvláštní. Ale tohle je také hračka z Toy Story. Ale tahle, pane jo, Master Tubes. Je tak milý. Dobrá práce. Ale lidi je pokrytý slizem. Jo, to je fakt Bobek. Možná viděl, co se stalo pod vodou. A taky jo, Mr. Piggy. A uvnitř musí být peníze. Podívejte se na ně. Jsou fakt super. Jsou fakt pěkní. Hlavně Mr. Tube. Nezapomeňte napsat do komentářů, kdo je váš oblíbený hrdina z Toy Story. Já nejvíc miluju Buzze Rakeťáka. A co vy? Lidi, vím o jedné hodně zvláštní věci. Podívejte se na ty hračky. Jsou malé, ale věci Buzze Rakeťáka jsou hodně velké. Takže jsme viděli Buzze Rakeťáka v životní velikosti jako člověka, jako muže. To je docela zvláštní. Je to pořád nějaký podvod, jen to házíme na jedno místo. Ale podívejte se na tu vodní plochu. Je obrovská. Rozhlédněme se kolem a hledejme nějaké stopy, abychom pochopili, jestli je to všechno pravda, nebo co to vlastně je. Buzze Rakeťáku, Woody. Někdo, pane Trubko, už je celý pokrytý pěnou, ale hele, co to je, chlapi? Páni, něco jsme tu našli a tohle je kovbojský klobouk. Pane jo, tohle jsou oblečení šerifa Woodyho. Pojďme si je obléct, jo? Takže ano, chlapi, teď vypadám jako opravdový šerif Woody, nejlepší kamarád Buzze Rakeťáka. Buzz Rakeťák je pořád v nebezpečí, chlapi, takže musíme pospíšit. Chlapi, vím, že šerif Woody tu byl taky. Hledal Buzze Rakeťáka. Chtěl mu pomoct. A potom se rozhodl plavat v tom jezírku, aby zachránil Buzze Rakeťáka ve vodě. Chlapi, podívejte, tady je další šiška. Tohle je dalekohled Lenny. Woody je používal, aby zjistil, kde je Buzz Rakeťák. Takže Buzz Rakeťák je ve velkém nebezpečí. Musíme hned pokračovat v našem vyšetřování. Jdeme! Myslím, že po autonehodě Woody běžel přímo sem poté, co Lilliput se nabourala do auta Buzze Rakeťáka. Možná tam najdeme nějaké nálezy. Pokračujme v házení magnetu a pokračujme v lovu magnetem. A tady něco cítím. A šerif Woody pomůže svému nejlepšímu kamarádovi, Buzzu Rakeťákovi. A vidím tam něco zeleného. Cože? Pane jo, tady je napsáno Light. Vesmírný strážce. Pane jo, to je děsivé. To je přední panel Buzze Rakeťáka. Tahle věc se po té autonehodě odpojila od Buzze Rakeťáka. Pane jo, skutečný znak vesmírného strážce. Skutečná tlačítka a světlo tady. To je náš hlavní důkaz. Všechno tohle je skutečné, bylo to někde tady vpředu na jeho hrudi. Pane bože, pořád to funguje. Počkej, co? Co to říká Lilliput? Připojení. To znamená, že se Lilliput připojuje k Buzzovi Rakeťákovi, aby ho ovládala. Měl jsem pravdu. Lilliput způsobila tuhle autonehodu, takže musíme pospíšit, abychom zachránili Buzze Rakeťáka. Pane bože, no tak. Pokračujme v házení magnetu, abychom zachránili Buzze Rakeťáka z příběhu hraček. A možná najdeme jeho auto, protože je velmi rychlé a zběsilé. Ale něco vidím. Vidím, že z vody vychází něco bílého. Ne, chlapi, vidíte to? To je bota Buzze Rakeťáka. Tady můžete vidět dráty, to je fakt špatné. Mám takový strach o Buzze Rakeťáka, protože jeho zbytky jsou pod vodou. To je fakt špatné. Podívejte se, chlapi. Našli jsme tolik věcí, které patří Buzzu Rakeťákovi. Spálené na kusy po autonehodě kvůli nárazu vody pod hladinou. Nevím, jestli ho dokážeme zachránit, ale nesmíme to vzdát. Musíme pokračovat v lovení magnetem a házet magnet. Možná je ještě šance. A možná úplně pochopíme, co tu bylo. Je to všechno pravda, nebo jsou tu pořád nějaký známky podvodu? Hej, něco cítím. Dobře, je to přímo tam. Vychází to z vody. Počkej, co? Kluci? Ne, to není možné. To je Buzz Rakeťák. Ne, to je hlava Buzze Rakeťáka. Ne, ale co? Je to trochu zvláštní. Je to jako z plastu. Ale to je v pořádku, protože Buzz Rakeťák je celý z plastu. Je to vlastně hračka, ale když je to hračka, měla by být živá. Pokud je to hračka, měla by být malá jako ty, co jsme našli dřív, že? Hej, QR kód, pojďme ho naskenovat. Možná na něco přijdeme. Takže zapněme kameru a naskenujme tenhle zvláštní QR kód na zadní straně hlavy Buzze Rakeťáka. Udělejme to takhle. Je to video? Cože? Kostým Buzze Rakeťáka? Co to znamená? Nejlepší repliky hraček? Jako ty, co jsme našli dřív? Exkluzivní auta s Buzzem Rakeťákem.
Takže to je krátká reklama. Objednejte hned teď. Ano, to je v podstatě obchod. Pane jo, tento QR kód nás zavede do exkluzivního obchodu Toy Story, kde si můžete koupit kostýmy aut a repliky hraček z Toy Story. Takže teď už šerif Woody ví všechno lidi, ale pokud se stále díváte, přihlaste se k odběru mého kanálu hned teď a nezapomeňte dát like a já vám řeknu tu pravou pravdu. To auto jsme viděli na začátku videa. To bylo skutečně exkluzivní auto, které bylo právě zakoupeno online. Pak jsme našli spoustu hraček z Toy Story, jako jsou Master Tubes, spoustu různých hraček a také tuhle. Je to opravdu děsivá a zvláštní hračka, že? A pak jsme našli celý kostým. To byl jen kostým, který si koupil jeden velmi bohatý a zajímavý chlapík a předstíral, že je Buzz rakeťák. Jezdil svým autem úplně šíleně, že? A měl taky kamaráda, který měl na sobě kostým Woodyho, který jsem předtím našel, že? Celá tahle situace je skutečná, ale tyhle hračky a tyhle kostýmy jsou jen hračky a kostýmy. Je to falešné. Lidi, dokončili jsme naše pátrání při lovení magnetem. Doufám, že se vám to líbilo. Jmenuji se Slavs Adventures. Díky za sledování. Dejte like a odebírejte. Uvidíme se brzy. Čau.